Ahoj, pamatujete si na tu levánu, když jsem dělal to o tom očkovi Aldřeň, tak jsem tady ležel v té vaně oblečený, teď už tady oblečený nejsem. Nemám toho vůbec na sebe, nic nemám. Ani plavky. No, taky jsem před chvilkou vstal, takže vypadám úplně strašně. Díky bohu za to, že se potím, že ty vlasy trošku jako si lehly. No, ale anyway, já jsem vám chtěl říct pár drobností. Tenhle ten vlog chci věnovat tomu, že jsem vám chtěl říct o tom, co to znamená vůbec fungovat v tomto státě. Velice mě inspiroval jeden můj velmi dobrý kamarád, který mi řekl o tom, jak vlastně tenhle stát všeobecně funguje. Úplně na bázi mafie. Tohle to mi vysvětlovali už na základce a jsem to pořád říkal, jo, jasný. Prostě dospělí si pořád něco stěžujou. Ale já už jsem pochopil, jak to všechno funguje. Jde o to, že tak jako dříve fungovala mafie, jakože na bázi výpalného a tak, to určitě znáte z takových těch počítačových her a tak, tak prostě tady to funguje taky tak. Pokud chcete fungovat v téhle zemi, tak vyděláte prachy, pošlete část státu, koupíte si něco, část jde státu. Pokaždé, když se jedná o peníze, vždycky z toho stát něco má. Koupíte si lízátko, prodáte lízátko, najmete si někoho, aby vám koupil lízátko, nebo cokoliv jiného a nemusíte ani o lízátko. Prostě pokaždé, když jste o peníze, vždycky z toho stát něco má. Dokonce i když něco vlastníte jako daň, když vyděláte prachy, posíláte daň, vždycky z toho stát něco má, ale pokaždé. A myslíte si, že nejde ani o zas tak markantní jako velké částky, to ani většinou nejde. Jde o to, že pokaždé z toho něco má a pokud ne, tak tenhle stát má nad vámi právo s váma udělat cokoliv, třeba vás zavřít do malé místnosti, vězení. V některých zemích, jako je třeba Německo, Japonsko nebo Amerika, mají právo i nad vaším životem, jako to bylo ve středověku, prostě neděláte to, co se líbí státu, no, tak vás prostě zabijou, no, pohodě. No a proč jsem u toho ve vaně? No, protože prostě nechci být špinavej. No, to s tím naprosto souvisí. No, anyway, chtěl jsem prostě tím říct, že, bože, já se strašně potím. Chtěl jsem tím prostě říct, že bychom měli stát ukázat, že my se ho nebojíme, ale nechci tím nabádat k tomu, abyste neplatili daně, to v žádném případě. To je určitě správná věc, platit daně, protože z toho platíme lidi, jako jsou nasrané učitelky, policajti, hasiči nebo sanitka, uklízeči ulic a tak. Z toho se platí důležité věci. Nebo poslanci. Lidi, kteří celý den sedí a rozhodují o tom, jak zajímavé zákony udělají příští rok. To jsou velmi důležité a závažné věci, které tento stát potřebuje. Já tím nechci říkat, abychom neplatili daně, to v žádném případě, jenom chci, abychom poukázali státu, že ty daně jsou nepřiměřené. A že kde jaká jiná země, například Lucembursko, neplatí tam lidi daně vůbec. Ani cent, vůbec nic. No. Poukažme na to. A dávejte tohle video sdílet, aby to vidělo co nejvíce lidí. Abychom s tímhle státem něco udělali, protože mně se nelíbí, že žijeme ve státě, kde platíme obrovské peníze vlastně za nic. To si radši koupím nové botičky. Hm? Tak pat za pusu a čau. Pozor, ještě vysvětlivka. Všichni si hrozně stěžujeme na tenhle ten stát. Ale nezapomínejte na jedno. Všichni jsme normální, ale jenom Havel je letiště.